Měli cvičení, jdou na cvičení, podnětí. Tak vyzkoušíme přidat Růžení. Jak si opakovala své domácí cvičení. Růženko, pěkně nádech do lístečku a výdech. Růženko. Nádech a výdech. Cítíte tu jednou vůni? Ještě jedna. Nádech. Výdech. Cítíte to? Velmi jemná, taková růžová vůnička. A vyzkoušíme tady ještě Kamilku. Jak si opakovala domácí cvičení? Jak se učila vůně? Nádech do lístečku, Kamilko, a